tě, proč sem vlastně ty bytosti chodí, nebo jakože si dostanou své tělo, když je to tady takový peklo? Vlastně ty si řekl ten jak jsi to říkal? Myslíš název té planety? No, jo? No já nevím, tak anglicky to zní trošku jemněji, že jo? Tak to poisoned morona, no. Jo, prostě. Já bych to řekla, zamořené území, ano, bych to nazvala. Zamořené tak území, jsem si to přeložila. Území zamořené ve všech ohledech, teda tím blbstvím. No. A nebo bych to nazvala iluze zvírama. Třeba tak. Protože tady žijeme v obrovské iluzi a ještě tady strašně moc víru, a což je jedno a to samé. Tak proč se vlastně lidi do té iluze zvířama chodí? No tak bytosti. Je to výzva, no, pro ty duchy, je to výzva, tak já... Ty jsou třeba z daleko lepšího, čistšího prostředí. Ano, je to výzva. Je to asi, já to vnímám tak, jako když třeba máš v posilovně nejrůznější nářadí, ano. A můžeš cvičit s lehkýma činkama, můžeš cvičit s velice těžkýma činkama a v tu chvíli, kdy ten člověk cvičí s tím náročnějším nářadím, tak to vypadá, jako by byl mučen, jo? Teče z něj vlastně pot a heká ten člověk a vypadá to, jako kdyby byl v mučírně, ale on tam je dobrovolně. Jo? Takže takhle to beru. Prostě tady ta planeta je jako jedna z bilionů dalších planet, kdy dispozici, ale lze se tady učit. Jo? Jak dlouho bude ještě k dispozici je otázka, protože planety vznikají a zanikají. Jo? Planety jsou nějak navrhovány, jsou vytvářeny a jako já, když to vidím prostě třeba, ale k tomu musíš vystoupit jako z astrálu, jo? K tomu pak se musíš dostat jako dál do v uvozovkách kosmu. Tak tam vidíš, že ty planety s chutí vytvářejí určité týmy a zase nejsou to neomylné bytosti. Jo? Jsou to prostě určité týmy bytostí, které baví zrovna teď v danou chvíli vytvářet světy, jako někoho třeba baví komponovat hudbu, jo? Nebo třeba kreslit komiksy. Takže ty bytosti ti vytvoří samozřejmě nějakou pro nás super grafikou nějaké světy, a vytvoří zhruba ten svět tak, aby prostě měl nějakou kapacitu vývoje a potom ty bytosti, které jdou do toho světa, si ten svět sami dotvářejí a vytvářejí. Jo, takže my si dotváříme Zemi. Ta Země by mohla vypadat už dávno úplně jinak. Naprosto odlišně. Ale my vlastně ty základní vzorce, které tady máme k dispozici, tak si v uvozovkách obohacujeme o nějaké svoje výtvory psychické, ať už individuální nebo kolektivní, ale spíš kolektivní. Jsou to kolektivní proudy vědomí a skupinové vědomí. A z té Země si děláme tady tu jedovatou moronu. Jo? Prostě si z ní děláme to, co teď v dané chvíli je. Ale samozřejmě, že to neznamená, že třeba za 500 let, nebo za 8000 let, nebo 100 000 let, ta planeta se bude jmenovat jinak. Jo? A že to bude zářivý svět, svět naplněný láskou, vzájemným respektem, harmonií, úctou k životu. Jo? To, ta možnost tady samozřejmě je. Jo? Ono, v podstatě to zamořené území tady nevytváří každý jedinec, ale spíš jenom ta vládnoucí vrstva, ta vládnoucí, jestli jsi viděl film, tam to bylo krásně ukázáno, Jupiter vychází, tak vlastně tam bylo to o tom, že... Jupiter Ascendit, ano, o tom Vachovský, že? Přesně tak, že vlastně ten náš svět ovládají rody, klany, který tady z toho těží energii z nás. To byl třeba velice dobrý film. A to jsou ty, co... Velmi, ano, jo, přesně. Zase... Já bych řekla i hodně pravdivý, viď? Bratři Vachovští, já si myslím, že tam opravdu je třeba silný link. Někdy u těch tvůrců, třeba Cameron, že jo, nebo právě že jo, sestřičky Vachovské a podobně, tak tam vyloženě vidíš to napojení. Jo, tam je prostě určitý napojení a samozřejmě musí to být převedeno do jakési bajky, jakési pohádky, jak jinak. Ale v pohádkách je nejvíc pravdy. Jo? A samozřejmě, že takhle, já bych řekl, že... Co ta těžba energie z lidí, z bytostí, co tady jsou? Tohle to je zase součást té hry totiž. Jo? Tady to je součást té hry. Takže ty Elohimové, čili ti programátoři vesmírní, co tady naprogramovali, měli i určitý záměr? Já bych řekl, že tam nebyl primárně záměr udělat z té planety nějaké peklo. Jo? Že prostě se tady
objevily určité síly, které se rozhodly, je otázka, jak vědomě nebo nevědomě ze své strany, nám tu hru zpestřit. No hlavně sobě si přilepšit. Samozřejmě, že ten benefit je tady jasný, protože lidské utrpení vytváří jakousi energii, a ta energie, jakoby zase, když se to převede do lidských vibrací, do lidských zvuků, tak se říká gavach ve vesmíru. A ta energie se dá využít k nejrůznějším věcem, třeba k pohonu nějakých jednotek, jo? To zní trošku jako nějaký sci-fi scénář, ale de facto ano. A řada bytostí si na ní může pochutnat. A není to jenom lidské utrpení, nebo je to i zvířecí utrpení a je to energie i třeba ze zvířat. Jsou tady bytosti, které se fakticky jako omezují na třeba získávání toho, těchto typů energie. Je mnoho stovek nebo tisíců druhů tohoto takzvaného gavahu. Třeba na gavach z krav nebo z prostě ze zvířat. Jo, třeba velkochovy, no to je No, ale ty bytosti si přímo berou třeba krev tady těch bytostí. Jo, jako tady existuje, nebo v určitých obdobích, kdy tady těm bytostem je to dovoleno a kdy se sem dostanou na tuto planetu, tak si třeba berou právě tu energii krve, oni nepotřebují samu hmotnou krev, ale berou si z té krve určitou energetickou vrstvu a tu dokážou skladovat jakoby v nějakých bateriích, jo, obrazně řečeno, a je to něco jako takové baterie. Takže stejně tak se dá získávat i z lidí energie a v momentech, kdy třeba lidé spolu válčí, někdy nějakým způsobem trpí a tak dále, tak lze tuto energii z lidí načerpat. Jo? A bohužel ta energie by měla být jakoby správně nebo v ideálním případě využita k našemu rozvoji, k naší evoluci. A pokud není využita k naší evoluci, tak ji využije někdo jiný. Pokud my tu energii jakoby promarníme, v podstatě necháme ji hřinout se ze sebe, vylévat se, třeba když v bolestech někde umíráme a podobně, jsme zranění třeba ve válce, nebo prožíváme nějaké hluboké deprese a prožíváme nějaké takovéto stavy vědomí, tak tu energii lze za určitých okolností z nás odčerpávat. A tohle to lze velice dobře vidět, i když ty bytosti se snaží maskovat a v astrální úrovni není úplně třeba tak vždycky jednoduché odhalit. Ty bytosti spíš fungují na nějaké kvazi fyzické úrovni, nějaké, já nevím, čtyřrozměrné, řekněme, je to něco mezi astrálem a fyzickým světem. Jo? Je to nějaký takový, možná staří mystici by řekli, eterický svět. Je to něco mezi, mohou se prezentovat i jako fyzické bytosti, i jako kvazi astrální, ale je to spíš něco mezi. A takhle funguje mnoho typů takzvaných mimozemšťanů. Jo? A tyto bytosti jsou schopné z nás velice dobře odčerpávat energii. No ale zase záleží na nás, zda jim to dovolíme. Jo, a já si myslím, že samozřejmě na této planetě existuje jakási vrstva, která si hraje na ty ředitele zeměkoule. Jo, jsou to lidé, kteří jsou, jak já je vnímám, já ty lidi mohu vnímat, jo, ale jsou to lidé nemocní. Jsou to lidé nemocní. A protože kdo chce vládnout, kdo je posedlý mocí, ovládáním jiných lidí, no ten, kdo má strach. Jo, to všechno vyvolává strach. To, abychom někoho ovládali nebo dokonce někomu ubližovali nějak vědomě, tak zdrojem tady toho je strach. Nic jiného to není. Jsou to lidé, kteří se velmi bojí. A možná, že některým z nich bylo slíbeno, že jim bude prodloužen fyzický život, třeba i o stovky let, nebo že budou vyléčeni z každé choroby, nebo něco jiného. Protože peníze pro tyhle ty lidi nehrají roli. Oni nemusí peníze získávat. Ti lidé si ty peníze mohou prostě natisknout, respektive dneska ani to ne. Prostě stačí jediné kliknutí prostě na mobilu a ten člověk má o miliardu víc, 10 miliard víc. Tady pro ty lidi to nejsou ti lidé, které my vnímáme jako nějaké miliardáře a podobně. Nejsou to politici. To jsou lidé, na astrále se jim říká lidé za plentou, jo? Nebo dálkový pátrač jim říkají lidé za plentou, protože ti lidé jsou jakoby oddělení od toho lidstva jakousi umělou plentou energetickou a
Je to jakási kvazi, opravdu jen kvazi elita. A pak je zde spousta nižších stupňů, to jsou lidé, kteří si hrají na různé černé mágy a mystiky, ale ve skutečnosti na této planetě není moc lidí, kteří by tady to řemeslo jakoby uměli nějaké černé magie. To jsou prostě šachci, kteří jsou nějak organizováni třeba do nějakých řádů a podobně, ale ti jsou tady spíše na odvedení pozornosti. Jo? Protože tady je mnoho lidských vrstev a skupin na odvedení pozornosti. Ale každopádně samozřejmě, když jakoby se jako dálkový pátrač podívám na směrem tady k těm bytostem, mohu je vnímat. Na druhou stranu, v čem spočívá moc těchto lidí nebo bytostí na ně napojených, to je z těch kvazihmotných bytostí, jakýchsi mimozemských, spočívá v iluzi toho, že oni mají skutečnou moc. Jo? Protože oni nemají tak velikou moc, jakou tvrdí, že mají, nebo jakou si myslí, že mají nad námi. De facto nad námi nemají žádnou moc, ale my bohužel jako masa bytostí, jako miliardy bytostí, se jakoby nedokážeme vzburcovat, nedokážeme koordinovaně jednat. Jo? Protože kdyby lidé začali koordinovaně jednat, tak by změnili. Třeba tady ta takzvaná koronakrize by zmizela během několika dní. By to roztálo jako sníh, ale lidé jsou velmi nekoordinovaní. Jo? Lidé jsou rozštěpení, lidi se podařilo rozdělit. Na jedné straně jsou lidi, kteří fanaticky popírají samu existenci třeba covidu. Tady není jeden covid, tady je už řada covidů vytvořených a mohou být vytvářeny další a další a další. A každý další může být stokrát horší než ten předchozí. Jo? Že vytvořit virus to není nic. A nechci zabíhat do detailů, kdo ho vytvoří, jak ho vytvoří. Každopádně dnes i lidská bytost dokáže snadno vytvořit nový virus, a tím spíše bytost třeba kvazi hmotná, takzvaně mimozemská, nebo nějaká inteligence nějakého v uvozovkách vyššího řádu. Jo? Takže to není žádný problém, ale jsou tady lidé, kteří tady fanaticky odmítají nošení roušek a odmítají vakcinaci a tak dále. To je jedna skupina. Pak tady je další skupina fanatiků, kteří naopak tvrdí, že ten korona stav musí být navždy, že to bude navždy. Jo? Mezi ně patří i spousta takzvaných odborníků. No a kde berou tu informaci, že to musí být navždy? Jo? Že už svět nikdy nebude, jaký je, jaký byl a tak dále. Kde to berou? Kde vzali tu informaci? Jo? Kde se to vzalo? Jak to bylo s morem? Taky jednou ano, vlastně přesně skončil. Tak. A jsou to zase lidé, kteří fanaticky obhajují to či ono, třeba právě to, že vakcinace nás spasí. Jak nás může spasit vakcinace, když vakcína zničí pouze jeden druh viru? Ale může přijít milion dalších druhů a přicházejí ty další druhy, prostě se zde objevují. Jo? Takže nechci zacházet do nějakých detailů, protože nechci zbuzovat nějaké bouře. Kdybych jakoby řekl jen jednu miliontinu toho, co takzvaně vím díky té schopnosti opouštět tělo a dálkového pátračství, tak bych tady během 10 minut toho, co bych teď říkal, vzbudil takovou bouři, jo, takovou bouři, že prostě by to nebylo dobré. No i tak se bude dít, buď v klidu. Ale každopádně ty viry zde jsou. Jsou zde a je to prostě, jako když napíšeš pár stránek, složíš z písmenek, že adenin, timin, guanin, cytozin, že? Prostě počást těch počátečních písmen, doslova jako v Matrixu prostě složíš něco, de facto virtuální objekt, ale ten objekt je biologicky skutečný a může být složeno jakékoliv množství jakýchkoliv virů. A každopádně důležitá je naše reakce na to. Ta reakce. Já si myslím, že nemá smysl tady komentovat takové kvazi drobnosti, jako jsou nějaká vládní opatření, to je pro malé děti, jo? Víme všichni, že jsou zbytečná, absurdní, že tady jde o to, že tady lidem se znemožňuje to, aby si udrželi zdravou imunitu nebo si ji zvyšovali, znemožňuje se jim pohyb v přírodě a tak dále, jde to všechno vlastně proti lidem
a pro ten virus, aby mohl co nejvíc lidí zabít. Když zmizí sociální kontakty, padá prudce imunita, existují i dneska precizní studie, které ukazují, že ta smrtnost se zvyšuje nejméně o polovinu, ale zřejmě daleko víc u tohoto viru, když lidi ztratí sociální kontakty, hlavně starší lidé. Zase je tady úplně stejný mocenský nástroj, který tady byl třeba v době celé té habaďury s takzvanými imigranty, kvůli kvazi pomoci, falešné pomoci nějaké menšině rozválcujeme zcela většinu. Jo? Stejné je to zde, kvůli kvazi pomoci, falešné pomoci starým lidem a těm, kteří jsou ohroženi koronavirem, naprosto rozválcujeme většinu. Jo? Je to úplně stejný model. Jo? Kvůli tomu, ano, samozřejmě je to hrozné, že nějaký chlapeček se někde utopí ve Středozemním moři, protože se obrátí člun, jo, nafukovací, chudáci, imigranti. Tak kvůli té skupině těch chudáků imigrantů naprosto rozválcujeme na cimprd, samprd celou Evropu. Jo, prostě. Evropskou kulturu, evropské hodnoty, všechno to rozválcujeme, abychom jakoby pomohli tady té relativně malé skupince lidí. Jo? Můžeme jim skutečně pomoct, můžeme jim pomoci právě tak, aby nemuseli opouštět ty země, můžeme rozklíčovat to, kdo tam vyvolává ty strašné války někde v Sýrii, jo? Můžeme rozklíčovat to, proč jsou sem jako stádo hnaní, proč je Turek žene doslova karabáčem přes hranice do Evropské unie, proč se to všechno děje, kdo vytvořil Islámský stát, nevznikl jen tak jako houba po dešti, byl vytvořen záměrně, jakými si inženýry zla, rozklíčujeme i COVID. Kdo vytvořil celou tady tu habaďuru, která se mimochodem nesmírně podobá habaďuře s imigranty? Jo? Vzorec je prostě jasný, naprosto jasný. Jo? Kvůli pseudopomoci menšině zcela rozválcovat většinu. A tady nejde o to se vykašlat teď na ohrožené skupiny lidí, jo? Na onkologické pacienty, staré lidi, na lidi, u kterých může vzniknout cytokinová bouře, což mohou být i geneticky disponovaní určití mladí lidé. Jo? Těch faktorů je tady spousta. Tady jde o to rozumně jednat. Samozřejmě, že ani česká vláda v tomto směru nejedná rozumně, nebo jedná naprosto naopak, vlastně, aby tu populaci skutečně zlikvidovala. Ale i další vlády, je to globální projekt, je to globální záležitost tohleto. A tady jde o to, jak my na to budeme reagovat. Jo, tady nejde o to, jestli existuje COVID nebo neexistuje. Z mého pohledu setsakra existuje v této úrovni bytí. Jo, to bychom mohli říci, že my neexistujeme, jo, nebo že tato realita neexistuje. Ano, z jisté úrovně bytí můžeme říci, že neexistuje nic kromě absolutna. Jo? Ale to bychom museli být to absolutno. A to teď v dané chvíli sice jsme, ale zároveň prostě jsme jaksi absolutno v akci, absolutno, které je zbytostně, ale určitým způsobem a které je v nějaké určité hře. Takže z tohoto úhlu pohledu ten virus je sakra skutečný, to mohou každého ubezpečit a je třeba se před ním chránit, ale můžeme to dělat nějakým normálním způsobem. Když si uvědomíš, že už před rokem se vědělo, mnoho lékařů na to upozorňovalo, mnoho odborníků vědělo, že jsou zde léky, které dokážou bez jakéhokoliv očkování, bez jakékoliv vakcinace, dokážou zničit ten virus, dokážou zničit možná všechny jeho mutace nebo druhy, jo, vytvářené. A tyto léky vlastně bylo zakázáno lidem dávat. Dneska už je zde velký tlak veřejnosti, takže některé z nich bylo milostivě dovoleno lidem začít dávat, třeba i ivermektin, že? Teďka milostivě bylo dovoleno to, že nemusí už všichni umřít. Kolik je zde obětí těch lidí, kteří tomu zabránili? Jo? Jsou to většinou hlupáčci, kterým zaplatili nějaké korporace s tím, že velký kšeft budou vakcíny. Jo? Uvědomme si, že jakási predátorská pyramida, jo? těch lidí, prostě, kteří za celou tou habaďurou jménem COVID stojí,
Takže nahoře je nějaká velice úzká skupinka, která je zasvěcená víc, ale pod ní jsou tisíce pater většinou úplných hlupáků, kterým jde jenom o prachy, nebo o osobní prestiž, nebo o sociální moc. Vezmi si třeba ti chudáci zakomplexovaní nějací virologové, jo, z nich některé osobně znám, teda, jo, prostě z doby svých studií, třeba na naší alma mater přírodovědecké fakultě, že jo, ve Viničné, nechci jmenovat tady, ale prostě tak tihleti outsideri v podstatě, kteří do té doby byli považováni za takové blázínky na okraji společnosti, jo, prostě no, virolog nebo evoluční biolog, no tak to je vlastně takový lepší blázen, jo. Prostě tak, no a dneska, jakou dostali sociální moc díky médiím, no tak ji využili. Tak ji využili, jak se naparují, tak straší, jo, že budou na ulicích prostě mrazáky, mrtvoly, a tak dále. Ale a vytvářejí tyto koncepty, ale uvědomme si, že proctví mohou být vytvářena proto, aby se splnila. Že není možné vyslovovat do vzduchu tady ty věci beztrestně, protože potom se to zhmotňuje. Řada proctví, když tomu uvěří miliony lidí, má tendenci se zhmotnit. Jo? Ta proctví pak se sama splňují. Už jenom proto, že vlastně to vložíš lidem do hlavy, že takhle to bude. A že to bude furt horší a horší a že to bude navždy. Takže pak jsou tady prostě biznismeni, že jo? Jsou tady výrobci vakcín. Co to je, co to jsou vakcíny? Všechno to je biznis, je to jenom o penězích, o obrovských penězích. To není biznis století, ale tisíciletí. Jo? A už před rokem bylo známo, že tady je třeba ivermektin a že vakcíny vůbec nejsou nutné. A že kdyby se před rokem ten ivermektin použil, tak dneska bychom tady žádný covid neměli. Tím jsem si já 100% jist. Jo, jako biolog to můžu říct snad, jako, jo, prostě tady od tohoto stolu. Ale tehdy prostě část lidí z mého pohledu byla zaplacena právě výrobci vakcín kvůli prachům. Nehledejme v tom nějaké hlubší konspirace. Ty hlubší konspirace najdeme až někde na vrcholu té predátorské pyramidy. Jinak opravdu tady jde o prachy. Mm-hmm. Jo? A ti výrobci vakcín, kteří disponují spoustou peněz, a jsou to i přímo státy určité, jsou to i státní firmy, jo? Rusko, Čína a podobně, tak tyhle ty, tak ti výrobci vakcín z mého pohledu zamezili tomu, abychom použili funkční léky. A co se tehdy tvrdilo, že ivermektin je nebezpečný? My jsme používali na naší fakultě ivermektin před 30 lety, ale byl známý už desetiletí předtím, na ničení helmintu, na odčervování, jo, na odčervování lidí. Takže jediný vedlejší účinek může být, že to v tobě ještě zabije, kromě toho viru, ta semnici, kterou náhodou máš. A i kdyby si člověk vzal 10x víc, větší dávku toho ivermektinu, tak se ti nestane nic. Prostě nic se ti nemůže stát. Jo? Je to jeden z mála léků, který nemá de facto žádné vedlejší účinky. Na rozdíl třeba od řady vakcín. Jo? Ty příběhy slyším, šel si dát AstraZeneca, ani nedošel domů, prostě díky nějakému trombu, který se vytvořil, jo, tak prostě padl mrtvý. To jsou lidi z mého okolí, bezprostředního. Jo, tohle, toto nejsou zprávy z internetu. To jsou lidi, které jsem znal, nebo blízcí známí mých přátel, nebo jejich příbuzní. Takže ty vakcíny jsou rychlokvašky. Je to něco, na co logicky nebyl čas. Kdyby na to byl čas a kdyby byly vyvíjeny roky dopředu, no tak by to už hodně zavánělo, že celé, nějakou konspirací. Ale budiž řekněme, že ty vakcíny jsou rychlokvašky a už z tohoto důvodu by se měly upřednostňovat před vakcínami léky. Já se teď nechci vyjadřovat k těm prostě konspiracím toho typu, co je ve vakcínách, jaké jsou tam hrozné věci a tak dále, protože výrobců vakcín je velmi mnoho. Jo? A ty vakcíny jsou vyráběné na různém principu. A pokud v nějaké vakcíně je použit třeba nějaký živý opičí virus, tak samozřejmě je tam vyšší šance, že třeba u někoho může propuknout nějaká reakce tvrdší, jo? Typu cytokinové bouře a tak dále. Ale nechci zacházet do tady těch detailů. To si může každý sám najít, může si to vygooglit a z těch informací, které jsou k dispozici, prostě co vakcína, to vlastní recept. Takže není možné paušalizovat všechny vakcíny a říkat, všechny jsou takové, všechny jsou makové. Jo? Úplně na jiném principu je Sputnik, na jiném principu je ta vakcína, jiná vakcína. Jo? V Číně se teď vyrábějí vakcíny, různé druhy vakcín, jak na běžícím pásu. Mimochodem,
Čína z mnoha a mnoha hledisek, i hospodářského, i politického, nesmírně prosperuje na celé té habaďůře, asi nejvíc ze všech zemí na celé planetě, respektive... Od samého začátku. Uvědomme si, že jestli dál třeba bude trvat ten takzvaný tvrdý lockdown, jestli dál budou tato opatření v uvozovkách, jo, prostě tady ty hrůzy tady dál trvat, tak to rozválcuje celou Evropu, rozválcuje to Spojené státy. Co dneska je ve Spojených státech? Ano, ta situace tam nebyla dobrá ani před koronou, ale ta korona je urychlovač. Jo, to je takový urychlovač. A ta situace je tam zralá na občanskou válku. Já tam mám v Americe různé svoje přátele na univerzitách, takže jsou tam teďka dvě obrovské frakce, kde šílený Biden, jo, nevím, jak ho charakterizovat, ale radši ho nebudu tady charakterizovat, jo, prostě nějak, tak má svoje přívržence, ale on de facto nevládne. Dneska vládne už tady paní Kamala, že jo, za něj, kterou už sám nazývá prezidentkou Spojených států. Takže to jsou lidé, kteří tam vládnou. Kamala je extremistka a prostě je tam tady ta fronta těchto jakýchsi levicových idiotů, těch neomarxistů, což jsou skutečně nebezpeční idioti. Dneska se vyhazuje z amerických univerzit. Atmosféra je tam jako tady v 50. letech. Jo? Amerika a Spojené státy prožívají to, co jsme tady prožívali v 50. letech. Vyhazování profesorů z univerzit, vyhazování z práce. Pokud nemáš názory levicového debila, jo, prostě, tak tě vyhodí z práce. Takže to je jedna extrémní fronta. Tady ti lidé nesmí získat moc, jo? To by byla skutečně apokalypsa. Jo, tady ten proud, jo? Tady ti prostě levicoví idioti, to jsou nebezpeční lidi, jsou to frustrovaní idioti, jak muži, tak ženy, kteří se snaží jakoby rozbít, zničit jakékoliv demokratické hodnoty, jo? Kteří, jestli zvítězí, tak nastolí diktaturu, tvrdou diktaturu ve Spojených státech. A pak je tady druhá extremistická fronta, které taky se já nijak nezastávám, a to jsou zjednodušeně řečeno voliči Trumpa. Tady ti lidi, ano, částečně je tady jakési zdravé jádro, jo? Částečně ano, ale jsou tady zase lidé, kteří podléhají určitým starým konceptům, které se taky budou snažit teď o to víc vnutit, protože oni jsou zahnáni do kouta. Jo? Když někoho zažneš do kouta, tak on se vlastně stává extremistou. On v podstatě jako se taky stává nebezpečným. A tito lidé takzvaně chrání tradiční hodnoty, ovšem to znamená, že mohou třeba bránit i jakoby tradiční organizovaná náboženství, jo? Což je taky potenciálně velice nebezpečná věc, jakýsi nacionalismus, který tím, že ti lidé jsou zahnaní do kouta, tak může mít potenciál se stát i jakýmsi nacismem. Jo? Takže jsou to dvě skupiny naprostých idiotů a bláznů, a které teďka stojí proti sobě. A je tady třetí síla. Je tady třetí síla, která si takhle mne ruce a která jakoby přiživuje ten extremismus nalevo i napravo. Jo? A vždycky tady byla ta síla. A ta síla není čistě lidská. Řekněme, že ta síla je to jakési zlé oko, které pozoruje tu planetu zvnějšku. Jo? Zlé ledové oko. A ta síla má dvě ruce a jednou rukou přiživuje takové věci, jako je třeba hnutí QAnon, které celé od začátku byla habaďura. Jo, celé to bylo uměle vytvořeno a hrálo to do not právě těm levičákům. Právě těm levičákům. Jo, protože vlastně mělo to, protože zase i tu levici, i ty neomarxisty to vlastně činilo více extrémními, právě to třeba útok na Kapitol, jo, prostě, ke kterému došlo ve Spojených státech, jo, prostě, které z větší části zatím stálo tady to hnutí QAnon. Jsou to hry za scénou, lidé musí být nesmírně odstražití, nesmírně bdělí v tomto směru, jo, protože je zde síla, která si mne ruce za oponu, za plentou. A tato síla vytváří právě skupiny, které jdou proti sobě. Já každému bych doporučil nepřipojovat se ani
k té ani k druhé skupině. Držet střed. Přesně tak. A všechno jde do střetu, do toho fajtu, jo, prostě do konfrontace. Mizí možnost vytvořit jakýsi konsensus. Prostě tady je nutné, aby se do celé hry, této hry nejen ve Spojených státech, ale celkově vrátila jakási dialektika rozumná. Prostě je zde teze, je zde antiteze a má vzniknout syntéza. Jo? Říká se tomu dialektika. Platón, Sokrates, tady ty věci už jako věděli před jako hodně dávnou dobou. A k tomu se musíme vrátit. Musí být vytvořen nějaký konsensus a sakra rychle. Ve Spojených státech, když se jakoby dívám do potenciálních variant budoucnosti, je to potencionalita, jo? Tak ta, asi si tady nedovolím teďka plácnout nějaká procenta, radši ne. Ale ta pravděpodobnost vzniku občanské války je extrémně vysoká. Ale paradoxně, kdyby tam došlo k té občanské válce, je to lepší pro tuto planetu, protože pokud k ní nedojde, tak se to přenese na celou planetu. V té či oné formě dojde vlastně k projekci toho amerického problému na celou planetu. Jo, prostě jakoby do toho bude zatažen celý svět. Takže Amerika, to je taková laboratoř, ve které vlastně s předstihem vidíš, co se bude dít po celé planetě třeba za 5, za 10 let, za 20 let. Jo? V té Americe se to děje prostě s předstihem. Přesně tak. A tady je nutné dneska, nevím, jak to těm amíkům tady to sdělit, jo? Protože ti amíci jsou velmi polarizovaní a právě zapomínají na ten zlatý střed, zapomínají na svoji podstatu, především na svoji spirituální podstatu. Jako tu věc nevyřeší to, že si budou schovávat ve sklepích minomety. Jo? Dneska v Americe já se mohu dívat jako dálkový pátrač prostě nejen do myslí lidí, ale můžu si procházet jakákoliv místa, jo, prostě, a vidím, co se tam děje. Na jedné straně, nechci říct pravicoví extremisté, ale lidé, kteří, řekněme, těmi levičáky jsou do jisté míry zahnaní do kouta, jo, dneska. Ale jsou to lidé nesmírně frustrovaní, kterým se bortí svět, neví, co mají dělat, jejich starý svět přestává existovat, ale je to pořád určitě polovina americké populace a ty lidi není možné jen tak vyškrtnout. Jo, není možné jim říct, teď zítra začneme uctívat černochy, budeme jim dávat jen tak peníze za to, že jsou černí, jo, za to jim budeme dávat spoustu peněz a vy utřete hubu, jo, vy nedostanete nic a ještě schudnete. To prostě není možné, tohleto. Není možné vytvářet na jedné straně svět, kde třeba běložský překladatel nemůže přeložit báseň, kterou napsala černoška, no protože má bílou kůži. Takže nemůže. Jo? Prostě není možné prosazovat tento rasismus, kdy bílí lidé jsou méně cení. Jo? Ale v té Americe máš spoustu velice frustrovaných bílých lidí. Já teď nechci říkat, kdo je zlý a kdo je hodný. Pouze jsme v situaci, kdy tam zraje velký konflikt. Veliký konflikt. Ta pole je zajímavé, že když se třeba podívám jako do minulosti, já si pamatuju, když jsem si prohlížel tuto planetu ještě dřív, ještě než jsem se teda odvážil sem skočit, tak se to třeba strašně podobá. Oživují se pole, která naposledy třeba v těch Spojených státech byla živá za doby války severu proti jihu. Jo, prostě ta stará pole, ti staří démoni ožívají. Ti staří démoni nezanikli. Jsou tam vázaní na určitá místa, na určitou symboliku, jo, na určité znaky. Jsou pořád v tom poli, jsou v genech těch lidí. Je to tam pořád přítomno. A teď to najednou začíná všechno se oživovat. Takže nevím, jak těm amíkům to předat, pro Boha zastavte se. Úplně odsuňte stranou nějakého Bidena nebo nějakou Kamalu, zapomeňte na tyto, já nevím, jo, jak to nazvat, tyto tvory. Odsuňte Trumpa, protože to je prostě malý kluk v dospělém těle, který splnil svoji roli. Trump je dneska naprosto demonizován. Já vím, že jsem se nikdy Trumpa nezastával, protože Trump prostě je Trump. Jo? Je to opravdu malý kluk. Ale nerozpoutal žádnou válku během teda svého prezidentování jako asi jediný americký prezident, tuším, v celé americké historii. Choval se celkem slušně, i když občas
trošku si zařádil, já nevím, na Merkelovou hodil nějaký bombony nebo co, urazil, myslím, že Macrona, ale tak to jsou prostě, je to malý dítě, tak nemají dávat na stůl bombony, když tam jde Trump, mají to někam uklidit, že jo, prostě má jako, jo, prostě určitou, řekněme, jo, je to prostě jako člověk na úrovni malého dítěte, ale není to žádný démon. Jo, dneska prostě v Americe ti levičáci si vytvářejí jakýsi narrativ, jakýsi příběh, ne nepodobný nějakým leninským příběhům, třeba v Rusku, třeba v době teda revoluce v roce 1917, že Trump to je vlastně ten zlý cár, nebo to je ta zlá prozatímní vláda, ten Kerenský, jo, to, co bylo v Rusku, zase koresponduje tomu, že to vnímat v určitých znacích, v určitých, v tom astrálním prostoru se to všechno krásně dá vidět. Takže vzniká tady velmi nebezpečný ten levicový narrativ, že my jsme v právu, protože my jsme vlastně zbavili moci zlého Trumpa, který by mohl býval rozpoutat třetí světovou válku, sice žádnou válku nerozpoutal, velmi, řekněme, takovým štváčským způsobem, když použil ten starý slovník, mluví spíše Biden. O co takovému dětkovi může jít? To jako o lidstvo, jo, prostě syna má zmetka, že jo, podvodníka, kriminálníka, nevím, jestli myslí na jeho budoucnost. Každopádně bylo by skvělé, kdyby prostě ti Amíci se probudili, vrátili se ke svému zdravému středu, zapomněli na Bidena, zapomněli na tady toto levicové šílenství, které tam dneska se dostává k moci, zapomněli i na Trumpa, to je minulost, a soustředili se na, řekněme, jakési vnitřní lidské hodnoty, což možná zní abstraktně, ale v praxi to vůbec nemusí být nic abstraktního. Ať se obrátí třeba k Indiánům, jo, o pomoc, o radu. Ať se obrátí k těm zbytkům té indiánské populace, všechny ty Indiány vyhubit naštěstí nestačily, nebo nedokázali úplně provést dokonce genocidu a etnocidu Indiánů. Indiáni se taky namnožili samozřejmě od té doby, takže dneska v podstatě jich v Americe je možná víc než teda v době generála Castra, jo, že vlastně oni se namnožili zase, že jo, takže v těch rezervacích ti Indiáni dneska relativně už je jich zase celkem hodně, i když samozřejmě jen nějaké 1% si uchovalo svoji původní kulturu. Možná ani to ne. Hmm. Ale já si myslím, že je na čase se vrátit k nějakým opravdu vnitřním hodnotám. Nic jiného v téhleté době nás nezachrání. A to teď se mluvilo o Americe, ale samozřejmě tady ten model lze přenést na celou tuto planetu. Jo, prostě lidé jsou dnes úmyslně rozhádání, stojí proti sobě a jde teď o to, aby lidé si vzpomněli, aha, kdysi tady byly takové věci jako dialog. My na to zapomínáme v době sociálních bublin, v době, kdy nás tvrdě rozděluje internet, jo, kdy algoritmy jsou nastavené třeba na YouTube a v podstatě všude v tom kyberprostoru, že jo, takovým způsobem, aby někdo vydělal, aby ty firmy, které to provozují, vydělaly co nejvíc peněz, ale jakoby tím side efektem je to, že jsme uzamykáni, uzavíráni do bublin sociálních, které se navzájem víc a víc vzdalují jedna od druhé, tak tyhle ty věci musíme už začít řešit. Jo? Nikdo to za nás nevyřeší. Lidé zapomněli spolu navzájem rozumně komunikovat, protože tady vůbec nejde o to, abychom měli všichni stejný názor, tady jde o to, abychom se nehádali tak dlouho, než vyhyneme, nebo než se ocitneme v nějaké totální globální diktatuře, přesně, kde ve jménu vědy nebo ve jménu pomoci k nějaké menšině ohrožené třeba virem, vytvoříme takové podmínky, kdy oslabíme imunitu miliardám lidí, to už se vlastně teďka stalo, jo, tu imunitu oslabíme tím, že nebudou moci se pohybovat venku, budou muset být zavření doma, nebudou mít peníze, takže budou jíst špatné jídlo a tak dále, nebudou mít hodnotné vztahy mezilidské a tak dále. Prostě nebude zde žádná kultura a podobně. A ti lidé nejenže budou mít teda masově po miliardách oslabenou imunitu, ale stanou se z nich v podstatě zlomené bytosti. Zlomené bytosti.
Je tady taková drobnost, možná, že to je takový, jakoby, to je něco, co by se líbilo konspirátorům, že jo? Ale dneska třeba je tady snaha v americké armádě pustit ven určité informace o mimozemšťanech, o emzácích. Snímky lodí, záběry lodí, které se dlouho utajovaly, tak dneska jsou pouštěné ven. To vím, prostě mám nějaké v tomto směru kontakty a vím, že ty snahy do budoucna budou ještě větší. Buďme pozorní třeba k těmto jakoby leaks, ale jsou to umyslné, záměrné leaks, kdy americká armáda, Pentagon, začne zveřejňovat, a taky NASA, začne zveřejňovat jakoby náhodně tyto informace. Jo? Koho jsme to potkali na tom měsíci před 40 lety? Kdo pak tam byl? Jo? O kom to tam ti astronauti vyděšení mluvili? Jo? Kdo nám to tady pořád takhle poletuje? Protože dneska takhle, tady je ta představa, že za celou tou habaďurou zvanou COVID a tou snahou dostat teda tuto planetu do stavu globální diktatury na další desítky, nebo spíše to by byly stovky let s dnešními technickými prostředky, takže stojí jakási lidská elita. Tohleto z mého pohledu, tohleto asi ještě tady můžu říct, ale víc už moc o tom neřeknu, tak to není úplně pravda, protože na to by jenom jako nějací ličtí blázinkové neměli. Jo, tohleto je věc už jako jiných skupin. A tyhle ty skupiny já nepovažuji za příliš lidské nebo pozemské. Jo, prostě jsou tady bytosti, kterým náramně vyhovuje, aby Země třeba na dalších 500 let nebo 1000 let nebo 10 000 let, aby vlastně byla vězením, aby se zastavil jakýkoliv vývoj a aby Země byla izolovaná od ostatního vesmíru a aby pouze bylo možné vždycky otevřít kohoutek a teče gavach, teče nám palivo, teče ta nevyužitá lidská energie a my ji můžeme nějakým způsobem používat. Takže v tomhletom směru se domnívám, že i ta takzvaná lidská elita, která může být z určitého pohledu součástí té habaďury, že v tom zdaleka nehraje takovou roli a že se bude náramně divit, až ti jejich zdánliví jakoby ochránci se na ně úplně vykašlou. Jo? Protože to jsou nahraditelní lidé. Takže jak to teď celé vyřešit? Ano. No, jaká je tady možnost rozvíjet sebe sama, soustředit se na sebe sama, rozvíjet své schopnosti, jít do svého vnitřního středu, do svého těžiště. Co se týká covidu, ten virus lze zničit. Když by lidé chodili na C-čko preventivně, myslím tím i teda infuze vitamínu C a brali ivermektin i jako i v podstatě nejen jako lék, ale i de facto jako profilaxi, jo? Jako vlastně jakousi podporu, když někdo má covid, tak jeho rodinní příslušníci se nenakazí tím covidem, pokud budou brát ten ivermektin, budou chodit na C-čko. To jsou věci běžně přístupné, lidé k ním mají přístup, tak prostě celá ta habaďura skončí jakoby ani ne do měsíců, ale do měsíce prostě, nebo do pár týdnů. Vakcíny nejsou vůbec potřebné v tomto směru. Víc není třeba se k ním vyjadřovat, jo, prostě. A kdo chce, ať se samozřejmě nechá naočkovat, jo. Ale každopádně lze to celé tady tím způsobem vyřešit a pak jsou tady rostlinné prostředky. Já nechci tady, jakoby, aby to působilo jako nějaká reklama, jo? Ale lidé, myslím si, že znají naše prostředky a nechci teď to dávat jakoby do souvislosti pouze s covidem, to je jasné, ale v Ince botanice máme prostě prostředky, které jsou schopné značně zvýšit imunitu a jsou schopné likvidovat viry, včetně teda RNA virů a tak dále. Jo? Takže prostě teď nemluvím přímo o covidu, aby někdo nás nemohl nasknout z toho, že tady prostě teďka
říkáme, naše prostředky jo, vás vylečí, ale prostě logicky je možné tu imunitu podpořit. Obyčejná dračí krev, že? Ta míza ze stromu Croton lechleri. Zázračná amazonská dračí krev zvyšuje imunitu mnohonásobně. A jsou zde další silné rostlinné prostředky. Je tady jergon, tedy takzvaný chergon sača, tedy je vlastně rozdrcený, rozemletý kořen, nebo ve formě extraktu z amazonské rostliny Dracontium. To jsou čtyři druhy, jo, Dracontium loretense, ještě další druhy, je to jedno, z jakého druhu to získáš, prostě z dračího kořene. To je věc, před, já nevím, nejméně 20 lety se už vědělo, že tento kořen, výtažek, anebo teda rozdrcený kořen, že je schopný zcela zničit virus HIV, jo, vyléčit nemoc AIDS. Jako, já si myslím, že prostě problém je v tom, že lidé nejsou schopni si opatřit účinné léky, protože buď jsou neinformovaní, nebo se nechají dezinformovat lidmi, kteří jsou podplacení, lidmi, kteří slouží zlu, otevřeně řečeno. Ale ty prostředky tady jsou a ten virus jsme mohli dávno zničit a zničíme i jakýkoliv další, který na nás někdo vyrobí, zničíme ho, protože ty prostředky tady máme. To jsou prostředky, teď mluvím o prostředcích biochemických, jo, prostředcích chemických a těch jakoby materiálních, na které si můžeme sáhnout. Mluvil jsem tady během našich minulých setkání, že jo, o tom, že v Andách jsou úžasné léčivé rostliny, které likvidují viry, které likvidují RNA viry velice úspěšně, které zachraňují Indiány, když tam je nějaká epidemie chřipky a Indiáni, pro ně chřipka je naprosto smrtící nemoc, jo? Ale když použijí tyto prostředky, tak jsou zachráněni a v minulosti byli. Takže tady máme tyto prostředky. Bohužel ani třeba v samotném Peru nebo Brazílii často dneska ty prostředky nejsou k dispozici. Často je nemají ani sami Indiáni, jo? Protože prostě ty místní vlády se dneska postarali o to, že ti Indiáni skončili v nějakých ghetech, nebo ze kterých je nepouštějí do pralesa v současné době, takže ti Indiáni vymírají. Jo, ta situace je příšerná, když si uvědomí, že třeba v Brazílii vládne Bolsonaro, který ještě jako poslanec, než byl zvolen prezidentem, tak otevřeně říkal, škoda, že jsme neměli tady takovou kavalérii jako ve Spojených státech, v 19. století, škoda, že nějací ti Indiáni u nás byli, škoda, že naši vojáci je všechny nevyhubili, to bychom dneska neměli problémy s těmi divochy. Jo? A dneska ten Bolsonaro říká, všichni Indiáni se povinně evangelizují, protože za ním stojí jakási velká evangelická sekta. Za tím Bolsonarem říkají, že on je z boží milosti prezident. A ti Indiáni dneska jsou tam ve velice špatném postavení v Brazílii a jsou v takovém postavení, že ani často se dneska nedostanou k těm svým prostředkům, protože je nepouštějí z těch ghet, do kterých jsou vlastně uzavřeni. A v Peru je situace o něco lepší, ale i tam vím o mnoha případech, kdy sami Indiáni se nedostali k tomu, aby si mohli obstarat dneska ty prostředky, které tam mají. Ale ty prostředky na této planetě existují. My je stále naštěstí, musím to zaklepat, dovážíme. Jo, stále je tady ten most s tou Jižní Amerikou, což je opravdu milost. To je opravdu boží milost. Jo. A funguje to, takže, a bylo zde mnoho útoků v minulosti, třeba i na tu naší firmu, jako byly zde strašné útoky spojené se smrtí třeba některých mých blízkých spolupracovníků. Nechce se mi na to ani vzpomínat a nechci se k tomu vracet, ale byly to opravdu pekelné útoky. A už tehdy určitě se vědělo na určitých úrovních astrálu nebo v určitých těch jakoby pekelnických oblastech, jo, odkud jsou ty útoky vedeny, nebo z těch jakoby negativních mimozemských oblastí jsou vedeny ze strany takzvaných archontů a podobně, se vědělo, že tady to všechno přijde. Jo, a už tehdy ta naše firma měla být zničena a doplatili na to svými životy lidé, konkrétní lidé.
Jo? Ale přesto se podařilo ji udržet. Já si pamatuju, že tehdy jakoby byl jsem ochoten vzdát se desítek milionů, protože pro mě opravdu peníze neznamenají nic. Peníze nejsou nic. Jediné, co je důležité, je skutečně naše láska k životu a k takzvaným bližním, což v této chvíli jsou moji bližní všichni pozemšťané. Jo, všichni pozemšťané těch 7 miliard, tady těch lumpíků, tak to jsou moji bližní. Protože já jsem se tady inkarnoval a samozřejmě, že moji bližní jaksi jsou i jinde. Jo, a jsou to miliardy jiných bytostí v jiných světech. Ale prostě tady na té planetě teď jsou moji bližní všichni lidé. A nerozlišuju, dobří, špatní. Prostě lidé jsou především ubozí a nešťastní. A ti, kteří jsou takzvaně špatní, tak to jsou ti, kteří mají strach, jsou nešťastní. A i jim je samozřejmě třeba pomoci. Je třeba chodit k nemocným, jak říkal Kristus. Že? A právě tohle je příklad toho, že některé věci se plánují dopředu a byly zde nechutné útoky, neskutečně nechutné útoky, třeba právě na Inku Botaniku, ale všechno to prostě ustálo, protože tady byla mocná ochrana a dneska díky tomu třeba jsou zachraňovány tisíce životů. Protože pochybuju, že by někdo, kdo prostě užívá třeba pravidelně dračí krev a další věci, jo, prostě na zvýšení imunity, to není jen dračí krev, nebo na odstraňování depresí. Pochybuju, že někdo, kdo třeba pravidelně si bere třeba lukumu, takže spáchá se vraždu. Protože ta lukuma odstraňuje. Lukuma, to je takové ovoce, prostě roste to v Andách i v Amazonii, a hlavně v Andách, takové Inkové tomu říkali zlaté ovoce a cenili ho, si toho ovoce víc než zlata. Hmm. Jo? Tak ze stromu Pouteria, lukuma, takové ovoce, tak odstraňuje deprese perfektně. Pochybuju, že by někdo z těch lidí, který třeba pravidelně jí tady ten prášek z lukumy, že by spáchal se vraždu. Nebo pochybuju, že by někdo, kdo pravidelně teda užívá třeba jergon, jo? Chergon sača, nebo dračí krev, nebo jiné rostliny, které dovážíme, že by měl tak špatnou imunitu, že by prostě ho zkosil třeba covid a tak dále. Jo, takže ta možnost tady je, a je tady vyšší jakési dobro, je tady jakási milost, i když ty útoky jsou strašné, jsou hrozné. A pamatuju si to třeba před těmi několika lety, kdy, jak říkám, přišel o život nejeden člověk, kdy jednu šamanku starou rozstříjeli prostě na kaši v Amazonii, která právě darovala nějaké ochranné předměty jedné mé blízké spolupracovnici, která pak byla také zabita zákeřným způsobem. Jo, takže prostě tohleto všechno jsou věci, kterými my jsme byli vystaveni. Jenom proto, že už tehdy se vědělo, že my budeme ten most, nebo jeden z mostů. Jo? Protože dneska samozřejmě ty věci skvěle fungují a já mám kolem sebe a mohu kolem sebe mít pouze lidi, kteří jsou čistí a kteří jsou láskyplní, ne grázli, kteří dělají věci pro peníze. Já vím, že pro řadu lidí na této planetě jsou peníze důležité, já na ně kašlu, pohrdám penězi. Nepohrdám lidmi, kteří jsou závislí na penězích, je mi jich líto, je mi jich velice líto. A jednou se situace samozřejmě změní, jo? Jednou až tento svět se civilizuje, bude civilizovaný, až se zvítězí skutečná láska, tak prostě bude fungovat jiným způsobem a lidé budou mít zcela jiné zájmy, než shromažďovat peníze. To je komická věc, shromažďovat peníze nebo majetky. Jo? Já třeba nemám žádný majetek, bydlím v paneláku, v panelovém bytě, je to perfektní pro mě, nechci žádné majetky, nepotřebuji je, pohrdám majetkem, majetek pouze člověka obtěžuje a zatěžuje, protože člověk je duch a když je ten duch obtížen, to je právě to nepochopené Kristovo blahoslavení chudí. Ale nemělo znamenat, že jsou blahoslavení debilové, blahoslavení chudí duchem. Ale ten původní překlad je, nebo ten původní význam je blahoslavení, kteří jsou ve svém duchu chudí, to je v duchu, jsou zbaveni lásky k penězům nebo k majetku. Jsou v duchu neustále chudí. Jsou svobodní, to jsou ti blahoslavení. A stejně tak je platné to, že neprojde ten boháč do takzvaného království nebeského, že spíš projde uchem jehly ten velbloud. Přesně tak.
Přesně tak, to tam spíš projde Kamala, uchem jehly, velbloudice. Prostě to království nebeské je stav a my ho žijeme už tady na zemi a pokud ho nežijeme v sobě tady na zemi, tak po své fyzické smrti ho taky nebudeme žít. Jo? Protože jsou moc hezké takové ty ezoterické pohádky o tom, že smrt všechno za tebe vyřeší, zemřeš a půjdeš do nebes a tam prostě budeš očištěn a jako by se nic nestalo a všechno bylo dopředu domluveno, že budeš pedofil a že zabiješ 20 dětí, že umučíš 20, 50 malých chlapečků. To vše bylo dopředu domluveno s dušemi těch chlapečků. Nevím, jak to říct slušně, ale není to pravda. Není to pravda. Pokud se nějaké duše na něčem dopředu domluvili, je to jejich problém. Jejich problém, který si budou muset po smrti opět řešit. Jo? Po smrti ti každý řekne, páchal si zlo a ty můžeš říct, no ale já jsem měl takové špatné tělo geneticky, proč jsi ho ty blbečku vybral? Ti bude řečeno, za všechno můžeš ty, všechno je tvoje odpovědnost. Ty jsi mohl vybrat ze stovek různých těl. Proč jsi vybíral, nebo proč jsi do toho šel bez hlavě? Proč jsi skočil do té lidské inkarnace bez hlavě? A proč jsi tomu nevěnoval v astrálním prostoru teda třeba 100 let výběru těl? Proč jsi musel hned skočit zpátky do fyzického světa? Tvůj problém. Jo? Stejně tak řekneš, ano, já jsem ho zabil, ale já jsem si to s ním domluvil. Tvůj problém, neměl jsi to s ním domlouvat, protože životní lekce lze učit mnoha způsoby. A ty řekneš, ale mě to poradila moje komise. A oni ti řeknou, a proč jsi podlehl těm volům? Jo? Nebo ti řeknou, mě to poradil můj duchovní průvodce. A oni ti řeknou, no to je pěkný debil ten tvůj průvodce, tak proč jsi mu na to skočil? Tvůj problém. Mm-hmm. Takže takhle to chodí. Mm-hmm. A jako jsem člověk, nebo jsem duch, já nevím, už dneska ani se moc za člověka nemůžu možná považovat, jsem duch, teď momentálně v těle, který opouští toto fyzické tělo od dětského věku, jo, a který jsem přišel de facto s plnou pamětí té předchozí existence, takže to, co teď říkám, nemusí tomu každý věřit, ale je to absolutní pravda. Jo, prostě po fyzické smrti každého doženou jeho skutky, nejen skutky vykonané, ale i jeho myšlenky. Jo? I myšlenky, i to je obrovská síla. Emoce, které jsme k tomu či onomu člověku pocítili, mohly toho člověka nadálku totiž zabít, způsobit v něm nadálku nemoc, ovlivnit negativně jeho život. Takže po smrti všechno bude sečteno. A každá naše myšlenka, všechno, nejen skutek, a prožíváme tam přesně to, co jsme způsobili jiným, prožíváme ovšem optikou těchto lidí a nejen lidí. Pokud jsme bezdůvodně zabili nějaký hmyz, prožijeme jeho utrpení do poslední kapky. Prožijeme agónii každého mravence, kterého jsme zašlápli v tomto světě. Jo? Do poslední kapky ji prožijeme. Takže neunikne tam nikdo. Nikdo tam neunikne tomu jakémusi soudu, ale on to je vnitřní soud. Protože my jsme ve své podstatě absolutno, takzvaný Bůh. Jo? To slovo bylo zneužito takovým hrozným způsobem, že těžko se mi vůbec jaksi vyslovuje, ale my jsme ve své podstatě ten takzvaný pámbu, nebo jsme ve své podstatě absolutno, takže my sami sebe soudíme, respektive hlubší část naší bytosti, našeho bytí, soudí tu povrchovou část. Jo? A ta povrchová část je to lidské ego. A to si teda po té fyzické smrti všechno tohle to užije. Teď si představ takového Stalina, jo, Staldu nebo Hýťu, prostě tady ty kluky, kteří způsobili utrpení milionům lidí. Takže oni si prožijí utrpení každého člověka a jeho příbuzných, jo, do poslední kapičky. Ale je možné samozřejmě, že to bude nějakým způsobem dávkováno, ale i takzvaně slušní lidé, kdo je zde dobrý, jak říkal Kristus, jo, v tomto světě, kdo je zde dobrý? Ten, který ze strachu někoho nezabil, protože se bál trestu? Takový člověk je nejen vrah, ale i zbabělec. Je to vrah, který nevykonal své dílo ze strachu a k tomu ještě je mu připočteno, že byl zbabělý. Jo, je to paradox, ale ten, kdo třeba někoho zabil fyzicky, nemusí tolik trpět po fyzické smrti, jako ten, kdo nikoho nezabil, ale v duchu přál někomu smrt. A v duchu přál někomu utrpení. Protože ta myšlenka může být horší než ten čin. Je to paradox, jo? Ale tam si v beztělém světě, tam si ve světě bez hmoty. Takže tam nemusí hrát roli jenom to, že si
někomu zničil tělo, že se ho třeba rozkuchal bodákem nebo že si ho zastřelil, ale tam může hrát významnou roli i to, že někdo někoho na dálku poškodil svojí nepřejícnou myšlenkou. Petře, ty jsi často vzpomínal slovo Bůh a Boží milost a tak, jak vůbec vidíš, jestli se tě můžu na závěr zeptat, jak ty vnímáš Boha, co je to vlastně ten Bůh, Řekové jich měli X, někdo měl dva, my máme momentálně jednoho tady v Evropě. Jo, momentálně jenom jednoho. Vatikán nám dovolil jenom jednoho. Jak to vypadá vůbec? No, to je velice jako náročná otázka pro mě tohleto, ale protože jako záleží na tom samozřejmě, z jakého úhlu pohledu se podíváš na věc. A fakt je to náročná otázka. Co to vlastně velmi náročná. Je? Možná by to chtělo jedno celé natáčení na to. Co ty na to? Možná, že ano. Já teďka... Že bychom třeba příště toto téma... Celý no, otevřeli? Můžeme. Já samozřejmě se na to budu snažit odpovědět teď skrze svoji vlastní zkušenost, jo, protože... A jen tak povrchně, jenom zkráceně. No, tak doufám, že to nebude až tak povrchní, ale prostě, ale může to samozřejmě vyznít jako povrchní, protože nebudu mít tolik třeba na to prostoru teď, ale... Já bych si tě moc ráda pozvala příště na to téma. Chtěl bych skrze svoji zkušenost na to nějak odpovědět, protože je zbytečný, abych tady opakoval věci, které lidi třeba tady na to téma už tady na té planetě řekli, nebo zcela teda budu mluvit o své zkušenosti. Řeknu to tak, že když se opřu o svoji paměť, o takzvanou paměť, jo, prostě když budu teď uvažovat jako v čase, ano. Tak kam moje paměť dozadu sahá? Říkal jsem, z lidského pohledu jsou to opravdu miliardy let, on to zní možná tak hloupě, ale uvědomme si, že ta miliarda let může zase z určitého pohledu nebo z určitého stavu vědomí být jako miliardtina sekundy. Jo? Takže je to prostě nějaký momentální můj teď náhled. A pamatuji si, můžu to tak říct, pamatuji si na svoji existenci v nějakým relativně velmi nehmotným celku vědomí nebo skupinovém vědomí, které bylo velice blízko jakémusi zdroji. Jo, bych to pojmenoval prostě jako zdroj, nemám pro nedostatek dalších výrazů. Zdrojové vědomí. A tehdy jsem sebe sama vnímal jako periferní oblast tady toho zdrojového vědomí a moje identifikace s nějakým konkrétním já byla velmi slabá v té době. Byl jsem něco jako taková mentální mlha, jako taková třpitící se mlha v prázdnu, která fakticky je zajedno jakoby s biliony dalších potenciálních individualit. A ten zdroj nás jakoby trošku, když tak řeknu, jako lidově vyhecoval k nějakému dobrodružství. A to dobrodružství spočívalo v tom, že jsme mohli a nemuseli vplynout do nějakého děje. Jo? De facto můžeme říct iluzorního děje nebo skutečného, ale prostě do nějakého děje. A ten děj byl vytvářen jak námi zevnitř, tak ještě dalšími bytostmi. No, de facto někteří z nás se rozhodli vzít na sebe roli jakýchsi stavitelů reality, jakýchsi programátorů reality a začali jsme navzájem vytvářet jakousi spletitou, poměrně spletitou a mnoha vrstevnatou hru. A v tomto směru jsme se jako začali bavit a došlo nakonec i teda k vytvoření velice komplikovaných světů a z dnešního pohledu bych možná řekl jako hrubohmotných světů nebo světů velmi jednoznačných, jako je třeba planeta Země, jako je vesmír tohoto typu, který obsahuje biliony planet podobných Zemi, jako jsou tyto koncepty. A v podstatě šlo o jakési mentální koncepty, které ale jako se zhmotňovaly.
No a v tomhletom směru, kdybych hledal pro to lidské slovo Bůh nějaký ekvivalent, tak by to byl ten zdroj. Ale je toto zdrojové vědomí. Ale je to komplikovanější, protože to zdrojové vědomí v podstatě, i když jsme se jakoby oddělili od toho zdroje, tak zůstávalo v každém z nás. Protože vlastně jako každý z nás je pořád součástí toho zdroje, ať chce nebo ne. A svým způsobem taky bych mohl říci, že každý jsme antropomorfizací toho zdroje, že každý jsme lidskou podobou toho zdroje, nebo i jako duchové jsme v podstatě ten zdroj, ani si to vždycky teda uvědomujeme, ale jsme vlastně každý jakoby výběžkem toho zdroje. Jo? Takže pro mě je to zdrojové vědomí. Je otázka ovšem, kolik je těch zdrojových vědomí a zda jenom jedno, nebo jsou jich biliony. Ano. Protože ten můj pocit tehdy byl ten, ale tam je velice těžké v tomto stavu, když jsem teď tady jako člověk, hraju si na člověka v těchto pár jako těchto pár oběhů tady té planety kolem její hvězdy nebo těchto pár dechů tohoto těla si hraju na lidskou bytost. Jo? Nejsem lidská bytost samozřejmě, jsem prostě duch jako ty a jako kdokoliv z našich drahých teď diváků. Tak jsme z mého pohledu, teda nechci to nikomu vnucovat tady tu pravdu, ale pro mě je to absolutní pravda. Každý z nás jsme prostě duch v těle, jsme vtělený duch, ale nejsme lidé. Pro mě ten pojem člověk je takový trošku zavádějící, jo, že to už to jako moc, já nevím, zavání biologii, zavání to prostě konkrétními nějakými schématy primitivními a prostě každý jsme duch. No a měl jsem ten pocit, tady v tom stavu je to pro mě těžké se tam jako vrátit mentálně i v čase, ale vzpomínám si na to, že jsem tehdy měl ten pocit a že jsem tehdy měl tu vzpomínku, že než vlastně se vytvořila tato, já teď převádím opravdu do lidských strašně hrubých a primitivních termínů, než jsme se stali tou jakousi mlhou, tím okolím toho zdroje, kvazi bytostným, to až pak jsme se víc bytostňovali a víc tam ta pozornost se zaměřovala na tu bytostnost, jo, na to konkrétní individuální a tehdy tam nebylo takhle výrazný. Ale že jsme byli sám ten zdroj, to znamená jakási absolutní jiskra bytí, vědomí, prostě jiskra vědomí, to bytí bylo identické s vědomím, vědomí s bytím. A teď jako můj pocit z toho je, že těch jisker byly prostě nesčetná množství, že jich byly biliony. Takže vlastně ten náš zdroj je jeden z mnoha zdrojů. Ten náš zdroj si vytvořil prostě tady tu realitu. Já nevím, jak tu realitu přesně nazvat. Je to jakýsi vír pro mě, jo? Prostě vír světů, bilionů světů. A tím nemyslím jenom fyzické vesmíry a fyzické světy, ale obrovská konstrukce mentální, zahrnující spousty dimenzí, subdimenzí a tak dále, včetně takzvaných hmotných realit. A my těm hmotným realitám jsme tehdy říkali jako světy utrpení a potěšení. Jo, jakože světy, které ti dají i utrpení, i potěšení. Protože ono jedno bez druhého, takhle, jako někoho prostě napadlo, řeknu to takhle, že je dobré to světlo vlastně zvýraznit tou tmou, to světlo jakoby zvýraznit jeho stínem, protože jakože bude líp vidět. A původně to nemělo tu konotaci se zlem. To přišlo až mnohem jakoby později, když bychom uvažovali časově. Prostě vyrostl obrovský strom života, rozkošatěl se a najednou tady byl a je tady. Ale to semínko toho jakoby stromu života, to bylo jakési absolutno, jakési absolutní vědomí, ale já mám silnou jakoby vzpomínku v tom směru, že vlastně tady to semínko bylo opravdu jedním z mnoha bilionů takových semínek. Takže vlastně i toto absolutno, tady ten takzvaný Bůh, jo, tady ten zdroj, je prostě jeden z bilionů různých jakoby bohů, absoluten. A ty zase tvoří nějakou fazetu, jo, nějakou prostě obrazně řečeno třeba povrch nějaké, zase používám trojrozměrné lidské symboly, nějaké koule, jo, to už je jenom fakt druhotný teď popis. Takže
ten život neustále roste, to vědomí neustále expanduje, roste, expanduje jakoby samo do sebe a samo skrze sebe. Takže v tomto směru já vnímám Boha jako něco, co dalekosáhle převyšuje pojem entity, pojem jáství, pojem individuality, jo, protože tvůrců různých vesmírů a planet a galaxií a podobně a různých typů realit, o kterých lidi nemají ani ponětí, že by mohli existovat nebo existují, tak těch je spousta, těch jsou biliony, jo, různých demiurgů, tvořitelů, těch je spousta. Ale ten zdroj byl jakoby jeden. Ale dokonce i těch zdrojů jsou zřejmě biliony a zase dohromady tvoří nějaké další superzdrojové vědomí. Jo? A kde je konec? Je otázka, zda nějaký konec v tomto směru existuje. Takže já bych se v podstatě obešel bez toho lidského pojmu Bůh. Já ho používám, protože na této planetě se v současné době používá. A to neznamená, že se bude používat třeba za 1000 let nebo za 100 000 let, nebo že se používal vždycky tady na té planetě. Je to určitý jako hodně antropomorfní pojem a v podstatě on toho jakoby skutečného Boha, ten pojem Bůh, strašně zužuje. Jo, z mého pohledu ho strašně splošťuje, zmenšuje, ochuzuje. Takže rozhodně ten zdroj přesahoval a přesahuje pro mě, protože já jsem schopný se na ten zdroj napojit v podstatě třeba i teď, ho vnímat nějakým způsobem, určitým způsobem, jo? Nakolik bezprostředně, nakolik jakoby zprostředkovaně nebo vzdáleně, to je otázka, i situace, i stavu vědomí, ve kterém se nacházím. Jo? Když jsem třeba mimo tělo, tak se můžu na ten zdroj obvykle naladit líp, než když jsem v těle, ale možná ten rozdíl jakoby během tady té moje inkarnace pomalu se stírá. Jo? Že i když jsem v těle, tak se můžu na ten zdroj nějak napojit, ale je otázka, jak autenticky ho vnímám. Takže ten zdroj je ryzost. Pro mě tedy ten takzvaný Bůh, je to hlavně něco, co není ani on, ani ona. Jo? Žádná pohlavnost tam absolutně není. To prostě. A nemyslím si, že jsou správné ty koncepty, které tvrdí, že třeba mužská síla je jakoby ta spirituální a ta, která směřuje jakoby k tomu Bohu, a že ta ženská je ta opačná, že to je ta síla té hry, jak se v některých systémech spirituálních prezentuje na této planetě, a že to je ta síla, která vlastně jakoby zatemňuje tu jakoby pravou skutečnost. Protože i v té mužské síle je obojí náboj, ten, který jakoby soustředuje tvoji pozornost do té podstaty, do toho absolutna, ale i vlastně tě z ní jakoby dostává ven. To je na delší rozbory, jo? Ale prostě jsou tam v té mužské síle je řada archetypů a v té ženské taky. Přesně, a ta ženská síla tě může taky vést do toho absolutna. Ano. Jo? Jakoby, jsou starý patriarchální programy. Přesně tak. A může tě samozřejmě vést i od ní, může tě vést do iluze, ale stejně tak i ta ženská síla tě může vést z té iluze. Jo, takže ale tady ty věci jsou pro mě osobně teda naprosto druhotné, jo? Je to zvláštně, tak řeknu, ale prostě já se nepovažuji za pohlavní bytost, já jsem nepohlavní nebo nadpohlavní bytost, teď používám mužské tělo, samozřejmě tím nechci říct, že bych měl potřebu tady být jako bisexuál nebo podobně, to rozhodně ne, protože podle mě tady tu potřebu spíš, no ne, nechci nic hodnotit, ale prostě když víš, že jsi nepohlavní bytost a vybereš si mužské tělo, tak žiješ tu mužskou roli. A nebo když si vybere ženské tělo, tak žije ženskou roli. Jo, když si ten duch, ten duch, když si není jistý, že sám je nepohlavní, že je duch, tak lpí na té roli, jo, a v podstatě nějakým způsobem si zveličuje třeba problémy pohlaví, jako je to třeba běžné v dnešní době, kdy prostě lidé vyloženě do toho zabředli, tady do toho tématu, a přitom je to naprosto pofidérní, bezvýznamná věc. Tady je třeba, abychom milovali, a ne abychom byli muži nebo ženami. To jsou bezvýznamné věci. Pro mě osobně by neměl se člověk snažit stát třeba bohyní nebo bohem, ale snažit se stát duchem. Jo, samozřejmě respektuju tyto názory a vždycky tady byly a nějakou dobu to jistě budou. Rozhodně třeba rozvíjet svoje
jak mužství, tak ženství a dneska asi především to ženství, které bylo na této planetě velmi zanedbáváno v uplynulých staletích a tisíciletích, to rozhodně. Ale z mého pohledu my nejsme ani muži, ani ženy. My jsme prostě duchové. A každý to pozná v tom astrálním prostoru. Dokonce někteří, když v tom astrálním prostoru máme větší jakoby ženský náboj v sobě jako bytost, tak se třeba 100krát za sebou inkarnujeme jako muž a často se inkarnujeme jako takový opravdu macho. Jo? Mm-hmm. A právě ty ženské bytosti se často inkarnují jako takový ten archetyp toho muže až takového drsňáka a podobně. Je to až komické. A někdy zase mužská, výrazně jako mužská bytost v tom astrálním prostoru, která má v sobě víc té mužské energie, absolvuje třeba 100 ženských inkarnací, aby se zjemnila. Hmm. Jo? Takže zdání klame v této realitě. Ale pro mě jsme prostě duchové a jsme nadpohlavní. A každý jsme jakoby výběžek toho jakéhosi boha, tohoto absolutna, který opravdu, pokud mu budeme jakoby dávat ty přívlastky on, Bůh, stvořitel, nebo ona, bohyně, tak de facto z mého pohledu se od něj vzdalujeme. Jo? A mezi sebe a ten zdroj si dáváme nějaké vrstvy, které nejsou špatné, ale jsou to prostě určité vrstvy a skrze ty vrstvy to původní světlo toho zdroje se začíná lámat, vzniká nějaké prisma třeba jako v krystalu, jo? A k nám už přichází jakoby to světlo nepůvodní. Čili já to vidím na samostatný rozhovor, téma Bůh, vůbec bytosti, které řídí tu planetu, teď mluvím o těch pozitivních bytostech, a co se děje vlastně nad planetou nebo okolo planety. Jistě, určitě je to, asi je to na, to je na samostatný rozhovor, to je fascinující téma a takhle prostě čím víc v podstatě v sobě se soustředíme na ten zdroj, na to absolutno, tak tím v podstatě jsme opravdu šťastnější a silnější. Je to obrovská síla, je to ta největší síla. Mm-hmm. Jo, a máme tady z minulosti samozřejmě skvělé vzory, jako třeba Gautama Buddha nebo Ježíš Kristus. Mluvím o těch, kteří se stali známými. Jo? Ano. Na této planetě jsou to hvězdy. Takže je možné čerpat z jejich zkušenosti. A jsou tu jiné zkušenosti. Každopádně, co bych velice doporučil lidem z této planety, je, aby si z nikoho nedělali modlu, protože tím se od něj vzdalují. Jak od toho Buddhy, tak od toho Krista se vzdalují, pokud vlastně je začínají uctívat. Protože vlastně pak už se klaní modle, pak už přestává komunikace s tou vlastní bytostí, ale vlastně se začínají klanět nějaké jimi uplácané modle vytvořené. A není to ta skutečná bytost. Ano. I to může někomu pomoct třeba v nějaké situaci životní, ale není to z mého pohledu prostě tak ryzí, jako kontakt s tou samotnou bytostí. Nikdo po nás nechce uctívání. To opravdu chtějí jenom ti, tak říkajíc, ti dole, jo, ti špatní. Podle toho taky se dají velice dobře, podle mě, ve vesmíru síly rozeznat. Jo? A já hlavně bych chtěl jaksi sdělit všem přihlížejícím to, že je tady obrovská naděje, obrovská šance. Můžeme meditovat, my děláme pravidelně každý úplněk meditaci, jakoby kdy se navzájem propojujeme a každý do toho jakoby částečně něco přidá svého, že, a vytváříme nějaké kolektivní pole. Myslím si, že ty meditace jsou strašně důležité. Já osobně se budu snažit co nejvíc přispět k tomu, aby chom se teď dostali jako lidstvo tady z toho marazmu, z téhleté situace. Já věřím, že se to povede. A snad ještě letos, doufejme ještě určitě, letos. Tak pokud ne letos, tak pak ten vývoj asi by byl dost problematický. Takže ty odstraňování těch škod, těch následků by pak bylo mnohem jakoby nesnadnější. Takže letos bychom se z toho měli dostat, řekněme, do léta. A mohou k tomu přispět i ty meditace úplňkové. No, toto území by stálo za to vyčistit, to území skutečně, a teď nechci zase v někom přiživovat nějaký patriotismus falešný. Tyto věci jsou prostě mimo mě, jo? Já skutečně nejsem Čech, nejsem Běloch, nejsem Evropan, nejsem člověk. Jo? Tyto věci jsou naprosto mimo mě, já nejsem svoje slupka, nejsem svůj kabát.
Jo, takže to mě naprosto nezajímá, ale toto území pro ty duchy, kteří se sem inkarnovali, je výhodné i jako jakési ochranné území. Žijeme zde za jakýmsi ochranným valem, ono i geograficky se to takhle vyobrazilo, to Bojohemum. Jo, a vždycky se tady inkarnovali zajímavé duše ve vlnách. Hlavně já vidím jako vůbec nejlepší tu dobu teda druidů. Jo, kteří tady to území hodně silně využívali, keltskou dobu. Mm-hmm. A fakticky všechny ty silné duše, které tehdy hrály tu roli těch zřeců, těch léčitelů, no druidů, nebo těch staroslovanských volchvů, nebo podobně, ale byly to třeba i kvádové, markomani a další prostě další etnika, která se tady usadila, tak věděli, že tady to území je poměrně výjimečné, je zajímavé. Měli bychom toho využít jako duchové inkarnování teď v tomto místě. Nezáleží na tom, jak vypadáme, jakým mluvíme jazykem, to jsou naprosto bezvýznamné věci. Jo, tady ten lehký kulturní nános, to se neustále mění. Ale měli bychom využít této své pozice v centru Evropy a v této době bychom mohli, až pomůžeme sobě, pomoci určitě i celému evropskému kontinentu přispět k tomu, protože ta situace třeba v Německu, v Polsku není tak dobrá jako tady. Z určitých důvodů, myslím energeticko-informačně, ta území jsou víc zatížena určitými, řekněme, temnějšími energiemi, těžšími energiemi z mnoha důvodů. Jo? Třeba podléhala nějakým určitým ničemným ideologiím, anebo podléhají ještě dnes. A věřím, že budeme jedním z těch ohnisek, ze kterého i v globálu lze pomoci tomu vybřednutí celého lidstva tady z toho marazmu. Jo? Dostali jsme se do určité pasti, ale tak, jako jsme se do ní dostali, tak se můžeme zase z té pasti dostat ven. Já v to věřím a budeme pokračovat v té, no jak bych to řekla, té evoluci ducha. Naší určitě zemi. A nic jiného nám konečně ani nezbývá. Jo. Tak Petře, já bych chtěla moc poděkovat. No já taky moc děkuju. Dnešní rozhovor byl opravdu obohacující. Úplně pro nás, pro všechny. No. A jestli si můžu dovolit tě pozvat na další rozhovor. Bude mi velkou ctí a potěšením. O vesmíru, o Bohu, o mimozemšťanech. Myslím, že nám to tady docela chybí, tohle téma. To, co budu schopen jakoby skrze sebe sem dostat, tak to se sem asi dostat má k lidem a já ještě bych taky na závěr popřál našim drahým divákům, aby hlavně opravdu neklesali na duchu, ano, ale aby vydrželi, protože stojí to za to. Prostě chraňte si imunitu, zvyšujte si imunitu a udržujte sebe sama v určitém stavu vědomí. K tomu napomáhají hlavně pobyty v přírodě a u silových stromů a podobně, ve kterém tady to všechno překonáte a brzy z toho budeme venku. Lidstvo čelí velkým výzvám a čelilo ve své historii. Tato je jedna z velkých výzev. A já jsem pevně přesvědčen, že tak říkajíc s boží pomocí toho skutečného Boha, s pomocí všech světlých sil tohoto bytí a tohoto vesmíru se z toho skutečně velice brzy dostaneme. A navíc se může připojit k tvým meditacím. Můžou. Jsou taky léčivý můžou určitě, a podpůrný imunit. Oni to nejsou ani tak moje meditace, protože já na tom participuji úplně stejně jako kdokoliv další, kdo se připojí, ale si myslím je významné, že na ty úplňkové meditace se napojují velice silné bytosti, které mohou hodně přispět k tomu celkovému úspěchu a jsou to teda i bytosti mimo tento svět, jo, které se snaží tomuto světu opravdu pomoci, protože stejně jako jsou tady nějací lumpíci, kteří se snaží tady ten svět potopit a nějak mu uškodit v podstatě, tak jsou tady i samozřejmě bytosti, které se snaží, seč můžou pomoci tomuto světu.
Jo? Ta pomoc tady je a je veliká. Lidé by si ji lépe uvědomili, kdyby vstupovali do meditačních stavů a kdyby se jakoby vnitřně otevřeli, právě naslouchali těmto bytostem, uvědomili si jejich přítomnost. Jo? To jsou bytosti, které je těžké o některých z nich říct, jestli jsou tady na zemi, nebo jsou miliony světelných let odtud, protože pro ně neexistuje vzdálenost. Jo? Pro ně je to jenom jakoby přestavění ohniska vědomí, jestli jsou milion světelných let odtud, nebo jsou na zemi. Takže ty bytosti jsou tady, pokud zde chtějí být, a pokud my je budeme žádat o pomoc, tak tady s námi budou. Tak přesně o nich bude příště řeč. O světelných pozitivních bytostech. Budu se těšit. Můžu poprosit? Určitě. Měj se hezky. Taky mě se moc hezky. A hlavně zdravíčko přejeme všem.